Čus, tady Virtus. Čus, tady Virtus. Máme tady další pokračování ze hry SnowRunner z módu Kanada Stará sopka a dneska opět budeme rajtovat do bažin a dneska jezdíme. Spíš hlavně sem, kde nás čeká složitý úkol, nevím, jestli to dneska dáme, jo, protože to je hodně. Chce to čtverikový trámy, zvláštní náklad dvakrát a jeden ten návěs. A tak mohl bych snad. Tady teď to mám kousek. Sice nemám nejrychlejší auto, ale s tím mi to mohlo jít. Železo to mám trošku z ruky. Já tam potřebuji celkem 8krát ty kový trámy, takže ještě jednou tam a zpátky. A pak nás čeká odvoz jednoho návěsu odsuď. Jo, počkej, ještě ten zvláštní náklad. A co jsem to... Jo, ještě ta vrtná souprava. No tak teda, ty brďo, masakr, jo. Takže... Vrhneme se do toho, tady už jsem si nachystal zvláštní náklad dvakrát, takže šup a jedem, ať to odsejpá, když počkej. Jo, tady můžu doprava, nemusím to tamhle objíždět, tak hlavně se zase nevykoupu, jak už se mi to stalo, a jako naschoval tadyhle nacapený trubky, že jo. A jo, ono to má na svoji dílku. Slušnej rejt, ujde to, takže jedeme do bažin. Jsem zvědavý, jak si s tím letím tady tohle autíčko poradí, když moc dobře ne. Vím, že to je takový lenušek, sakra, protože se to zase laguje. To sekání voleční. Už jsem myslel, že někdo zvoní, vole, já jsem zmáč klakson. Jo, klakson dobře vytvořenej. No nevím, jestli to za půl hoďky stihnu, jo. Takže kámo, dáme to tak hladně tady nešešiš. S vřazením, no to moc rychle teda nejede, no, bohužel. Tak, přes tyhle balovaný. A pak bažinou tamhle, to je celkem kousek. Akorát ten terén je prostě náročný, no. Tady se musí opatrně. Nechci se tahat s přívěsem, takže jsem to prostě udělal takhle. Jednoduchý. Tak a jeď, vole, jo. Ježkovi oči, to jsem selekty, vole. Jsem selek, až jsem celý změk. To kličkování, no, vymyšlení úplně skvěle. Já tam dám u závěru, mohlo by to být třeba o chlup lepší. Mám opravdu asi jenom ten chlup, nic asi ne. Šnorchl máme. No, tak proč to tady budu objíždět? Tak to jenom takhle. Ono to bahno se chová všude skoro stejně. Takže máme pomalu tamtou oklikou nebo tudy, ono to je jedno. Hele, už jsme tady, takže super, hele, během pár minutek, parádní. Počkej, co tenhle vole, to je ten nezničitelný, ne? Jo, ono to šlo skrz, tak taky dobrý. To je taky dobře. Hrabání kupředu. Zpátky krok. Hlavně prosím tě dávej bacha, kde zaparkuješ, jo. To nedopadne jak s tím Uralem, který jsem tam zabetonoval. Tak, zpráva nákladu, cvak. Čekej, zabalit. Ne, cečko. Vyložit. Super, tak zvláštní náklad tu máme a teď pofrčím pro kovový trámy, to máme trošku více z ruky. To je dost daleko, no. Vypnem motor, člověče, mohl jsem vzít tu tajgu a pak jet společně, no to už je jedno.
společně tady s tímhle zvláštním nákladem, protože pak tadyhle pojedu odsud svrtnou soupravou, což teda nebude vůbec hezký asi. Takže Twin Steer, šup. Takže zpráva nákladu, první přívěs. Vybalit sargo, odpojit přívěs, naložit. Připojit přívěs a můžeme svištět. Vy, co se díváte poprvé, asi se divíte, proč mám vybalený přívěs, takže mám ho vybalený proto, jelikož a poněvadž tenhle přívěs se brutálně převrací na bok. Tak a když to vybalím, tak se nepřevrátí. No je to, jako kdybych měl téměř prázdný ten přívěs, no takže proto to dělám, protože prostě strašně rád se převrací, což je dost škoda. Hodně se převrací a hodně smykuje na asfaltě. Plave jak kus hadru. Takže to musím dělat takovýmhle způsobem, abych mohl bezpečně převíst na náklad. Párkrát se mě to převrátilo a od té doby už prostě si na to dávám pozor. Tak kámo, jeď. Trošku ti přidám. Opatrně, jo. A mě to, no, ty vole. Vlastně to tady zničí auto málem. Aha. Ty brďo, jak to najel na ten šutr. Takže odbydu si veškerý ty bažinatý úkoly. Je to ještě furt spoustu před náma. Teda dostanu 10 000, hele, za tu dřinu dostane 10 000, no nevím, no. To ani ty náklady na ty auta nezaplatím. A opravy a podobně, kdybych to měl cálovat ze svýho, tak teda by to bylo hodně krutý. A se seriovkama to už je vůbec nechytačka. Tak, výborně, projeli jsme tady jedním ošklivým místem. Teď nás čeká další ošklivý úsek. Za chvíli začnou řvát i křičníky, teda řvát. Vyskakovat. No a tohle nás čeká repete pak ještě jednou, no. Zase na příští misi. To je něco podobného. Jo, hele, tady tohleto místo, to je Brutus. Wow. Podívej. Au. Vajs, tyjo. Stovku spér to sebralo. A já si tady nemám kde auto opravit, ale... Počkej, my jedeme kam, vole. Počkej. Jo, my jedeme tadyhle dolů. Tak jo, já opatrně pojedu tudyma. Jdeme hezky pomalinku, na klídek. Téměř na volnoběh. Tak, tady na to musím teda šlápnout, abych to projel, že jo? Jojo. Tak, máme za sebou 10 minut zhruba. Tak, to dám takhle, ať nemusím přidávat a ty na pohodu pojedeš dolů bez plynu. Ježiš, jak plave. Paliva mám dost, takže tankovat teď nebudu. Hele, ten vlek teda, to je... Musím dát bacha, abych se nerozsekal. No, asi to nezvládá, takže musím takhle. No, já to vemu tudy. Ale ten přívěs tady trošku překáží skákající.
Jeď, vole. No tak, vraž to tam. To tady pěkně rozjezdím. To mám tady ještě s Taigou. Jsem si výjimečně koupil Taigu. Prodal jsem to modovýho mezinárodního, abych si vyzkoušel Taigu, jak mi tady pojede. Tak jeď, chytni se už, no, ty vole. Já kdyby se srozil, no, kurá. Tady už opatrnějc, kvůli kamenům, i když už nějaký odskákali, když jsem tady jel. Tam s tím longem. Tak já to vemu tadyhle blíž k těm stromečkům. Takže tady jsem se lek, jsem se málem převrátil. Šoupnu tam u závěrku. Hele, jak to tady vyjde, když to popemu tady rovně? On se mu moc v tom bahně nechce a úplně jedno, jaký mu dám gumy, prostě v tom blátě se mu nechce. Výkon parádní to jo, ale prostě v tom bahně to je horší. Tak hele, už jsme tu, perfektní. Teď už jenom vrtnou soupravu a ten návěs. Speciální. Tak, zpráva nákladu, cvak, cvak. Se nám tu někde něco... Jo, tady se to staví, už to vidím. Super. Fáze dokončena. Takže takhle ne. Zabalím náklad couvnu. No počkej, couvnout. Myslím, že mám couvnout. Já ho tady nechám, abych tamhle projel. Vypneme motor. Je mi zima. Už mi je zima, už to stojí za houby. Ty, ale to bude štreka. Sakra. Převíz tady ten návěs. No tak, co je? Tady ten návěs. Musel jsem se ještě vyměňovat zase zavěšení. Jsem tmácel zbytečně po svých, pak jsem musel stejně do garáže. No a frčíme. Frčíme, máme za sebou 4 hodiny. Tohle s tímhletím bych tam mohl být za chvíli. Přeci jenom tady ten Zix modovej, to je nezmar. Prostě jede. Hele, tady nám něco zůstalo. Já se vyhnu tomu kousku bláta aspoň. Tak, perfekt, hele. Kdybych jel s klasickýma autama, tak to pojedu 2 dní, tě. 2 epizody. To bych najednou nedal ani pomylem. Teď tam teda mám tu Taigu, jo, ale tak jsem zvědavej, jak se pochlapí, ale bude to s ní teda docela štreka. O, počkej. Ty krávo, fuj. Hlavně se nepřevrát. Ani nevím, jestli to má autonomní naviják, myslím, že ne. Tak, teď tady jedeme kudýma, jo, tadyhle. No. Super. Au.
Ty jo. Jdeš se tam nebo spadnem? Ty vole. Tady bych mohl vyjet, ne? Bink, super. Super. Tohle aspoň péruje, ne? Jak ty některý přívěsy, to vůbec nepéruje. Jo, teď teda... Kamže to jedem? Jo, doprava. Už to vidím. Mě to láká jet rovně. Přeci jenom mám takovýho nezmara. Takže bych to tady mohl klidně pomalu projíždět rovně, no ale jak vidno tady už to stojí za houby. To je hodně těžký bahno. To projel na jedničku, ale projel po hodičce. Tady další blbý úsek a to vezmu tady zase tou zelení, akorát nevím, jestli se tam nejdu. Křáp. Paní mámo, máte mi ho dát? Tady asi mezi stromy. Jo, super, hezky. My vlastně jdeme rovně. Musíme rovně do tamty firmy a pak do bažiny. Já ti dám takhle. Jo, jede pěkně, hele, na háčku, na honem. Super. Už to svíští, podsvíčiští. Jo, odsaď mám odvážet ještě tuhle potvoru, to se taky musím podívat do těch kul, když už tady s tím jsem. A já to mám někam odvíst, když já tady pojedu dvakrát, že jo. Ještě pak mě čeká ten druhý stavební návěs. To vezem vlastně tam, ale jo. Chválně jo. Tady to vypadá, že bych mohl normálně v pohodě jet rovně. Prdíme na cesty, ne? Nebudu se zdržovat nějakou cestou. Jenom podřadit a jet na nižší rychlost. A on furt řadí, hele, to je nezmar. No a tady to jen po cestičce, aby se neřeklo, že jim tady ničím flóru a faunu mimo vyhrazenou cestu. Teda to je nastavený fakt na super easy. Super snadná přeprava s tímhletím vozidlem. Nějaký bláto, že by ho sralo se říct, nedá. Tak. Tak jen tak na krajíček. Když já stejně budu muset puhnout. Až sem pojedu. Co je? Mi to nenabízí možnost vyložit, z jakého důvodu se mi to tam neukazuje vůbec. Aha,
Oni si to vemou. Jo. Proto. Já jsem chtěl vykládat návěs, no, že by mě zůstal prázdný, ale smůla. Božinku, to bude nějaký veliký. Tak, uhneme taky. Necháme ho odmočit ve vodě, bláto, aby opadalo. No a teď tu finální štreku největší. S tím největším šuntem. Bych mohl říct Taiga. Taiga originál. Žádnej tuning. A odsaď bereme vrtnou soupravu. Ještě ty trámy se mohl vyložit, že jo. Správa nákladu, my bereme teda tu vrtnou soupravu. Můžeme svištit. Bacha, vole. No vidíš, co děláš. Ježíš, já mu nechal nárazník původní. No to už je jedno. Sakryš, jsem mu chtěl dát jiný nárazník. Ale tady aspoň nemusím přepínat trvalý pohon a dočasný zásny. No, co to je tohleto? Tady je trvalé nebezpečí. Dáš to na to háčko? Nedáš. Tak teď. Teď to dáš. Máme na to 10 minut. Tak to nevím, jestli tam za 10 minut dojedem. To mám trošku pochyby o tom. Přeci jenom tohle je nejdelší úsek, co pojedu a povezu náklad. Ale dal jsem ty nejbrutálnější gumy do bahna, no, co tam jsou. Ty nový, novější. Takže s těma by to mělo jít s nás. Teď to vyjel dobře, ale žádný velký bát to ještě nebylo. To bude až později, no. Je, já mu nedal jeřáb. Krucíš, co když se převrátím? Do prčic. Já zapomněl na jeřába. No tak musím jet tak, abych se nepřevrátil, no. A když si to takhle hezky připravím na příště, což trvá taky pěkně dlouho, tak by to mohlo hezky odsejpat. Bude hotový kopírování stejného pořadí asi. Já si říkal, že bych vzal rovnou osmery ty kovový trámy, ještě jeden ten vysoký přívěs, říkám Herbot. Radši ne, to by nemuselo dobře dopadnout. Pak to tam někde vyklopím, neutáhnu to, hele bacha tady. Au, no stejně. Stejně si to křápne. Tak, tady je to hodně blbý místo. Tady je to hodně blbý a ty pařezy mě to teda neulehčí vůbec. To musím tady těsně líznout. Jo, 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 dobrý. Super. Tam tou stranou to projede krásně. Teď háčko nechám, abych tady nejel přes ty mosty moc rychle. Dobrý, můžeme jet. Trefil jsem se. To fajn. Výjimečně jedeme na plnou rychlost. S tím, abych tady hned byl v prdeli. Dáš to? Jo. Hele, mám zabalíno, jo, poctivě. Nejdu s prázdným návěsem. A
asi to není těžký, ta vrtná souprava, ale pěkný zoubky to má. Na čištění chrupu by bylo rozdrcený. Ale já to spíš vemu tudy. Jestli to nebyla blbost. Jo, musím stejně vlastně. Hele, my tady vysíme, ne? No. Ještě, že jsem dal delší. Na ten jsem nezapomněl. Tak, tenhle Saigon tady projet. Teď pojedeme kousek po pláži. Tře doleva a jedem. A perho, ale nejezdí po té hrbaté cestě. Jo, tamhle budu muset. Jinak bych tady zapad. Nevím, jak by si s tím Taiga tady poradila. Když tady to můžu hned zjistit, že? Jo, už to tady začalo cákat, ale dobrý. My jedeme až tam, hle jo, tamhle cesta, sakra, štyrka nemá sílu, no. Tak, to tady prodrat. Tak, zpomalíme kola. Teď jsme kde? Teď jsme... Jo. Na tom pěkně hnusným úseku, kde jsem se převracel. Jo, tady nám stojí taky přívěs. Kurňa, tady mě stojí peníze. Ježiš, kudy tady, ty? To je strašný. Ber ho, nezastavuj. Tak to zkusíme takhle. A jdu prostředkem, žádné, nebo ne, ale já to zkusím tadyhle. Hlavně se nepřevrať, prosím. No a teď to píchnout. Ne! Tohle je snad nejskurvenější místo z celý mapy, jo. Tady prostě, tyjo, to je strašný. Strašný. Teď si tady nemůžu nadjet, protože mám za krávu dlouho jak týden před vejplatou. Takže nevím, jestli se mě ho povede dostat na kola. Ale vypadá to, že jo. Jo. Tak, na kola jsem to dostal, jenže teď, jak jsem říkal, čeho jsem se obával, nemám jeřáb, tak teď s touhle obludou tady budu muset nějak čachrovat. Já s tím musím popojet. Jinak se tam nedostanu. Jo, no a podívej se na to, no. To je humus. Humus úsek. Sakryš. Nějak tě tady zakotvím, vole. No, teď tady ještě se zaseknu, že?
vyměnit auto. No a snad to tam nějak narazím, no. Hlavně se nepřevrátit, pro boha. Jo, otlačíme to bokem, podívej, tyjo. Pohoda, ne? Oši. To je teda něcinko tady to. No, já to zkusím. Takhle, jestli to půjde, jo? Co jsem to zase zmáč, do prdele? Zakotvíme. Jeřáb už měl být venku. Jo, ono to je ještě skrz stromeček tamhle. No a zkusíme to přitáhnout. Dobrý, stromeček tomu nevadí, paráda. No a zkusím to tam nějak nasoukat, jestli to půjde, ale mám z toho celkem velký obavy. Jestli to tam dostanem. Nemá sílu ten jeřáb. Na to, jak je dlouhý, tak je slabý. Nějak se mi točí celá... Aha, já jsem očekal něco jiného. No tak, juškuj oči. Kousek doleva. No, uvidíme. Jo, mě to sedí zas na autě. Nejde to, jasný. Čkej. Co tam chytím? Aha, já jsem chytil tohle, no to ne. Ne, stůj, odpoj to. Já myslím, že chytnu tu mrchu, ale já ji nechytím. Já ji nechytím, takže já to tam musím nějakým způsobem. Dostat ještě. Jakož je tady absolutně nevhodný terén, tak to je těžká bitva teda. No, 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 no. Trč ho tam. Od... Už je tam většina, to by mohlo jít, ne? Čekej, já to zkusím ještě takhle popostrčit. Tak ty. Jo, stačí 4 pozice bohatě, ale ne, já musím mít auto s 5 pozicema, takže vypne motor. Upsnem do tajgy. Není možné zbalit, víte co? Ty vole, já jedu s vybaleným a tam si to pak srovnám. Mám tam něco s jeřábem? Jo. Instýra. Teda pokud se odsaď dostaneme, že jo? To zkusím takhle. Ten nejkokočtější úsek tady. Nic. Tak ještě. Nejodpornější úsek na celý tyhletý cestě. Nejeli mapě. No, jsou tu ještě špatný místa, kde se to převrací, že jo. Jich těch míst je tady víc. Nejen tohleto. Já nechápu, proč to nejde zabalit, to teda, když to tam mám strčený. Je to zvláštní, ale je to tak. No a už máme přes půl hodiny, jasný. Zaber, kámo, jedem. Jo,
hovno, viď. Tak hezky nám to šlo, než jsem to tady vyklopil. Hold jsem si tam blbě najel. No, na Twina to naložit nemůžu, že bych to hodil na něj. Já to prostě musím posunout, no. Dáme to takhle na háčko, to bude lepší. Musím to tady obět. Okolo dalšího přístavu. Já jsem se nepodíval na ty zvláštní náklady. Jestli tady leží, i když... Já je vůbec nepotřebuju, tě mám tady a mám to blíž. Tady v přístavu je mám. Počkej, hele, tam nespadnem, jo, to zábradlí nedrží. Podívej, za troubíš a letí. Včetně ptáku. Počkej, nejančí. No, spěcháme, to já vím, že spěcháme. Naftu mám v návěsu, takže na ní prďánkuju. Tady se vyhnu radši tomu blátu. Snad nespadnu do vody. Zajímavé stejně. Takovýhle výtvor tady udělat. Tak a zase tudy má, rozvíříme bahínko. Teď nějak konec se koukám. Tak to uděláme takhle zase. Jo. Obsahy se do Brandejsa. Au. Ale dobře jsem si tady odstranil ty kameny. Smůla, že pak pojedu znova zase si budu vyjíždět trasu, že ano. Jeď, máš super gumy do bahna, to musíš projet jak Zix modovej, ne? Já to vemu zase asi tadyhle rovně. Mám to tam nechat? Asi ne, hele. Protože budeme jenom hrabat a sotva pojedeme. Ještě se nemám kde chytit. Tady si to zkrátím, protože mám hrabat tamhle nebo tady, ono to je jedno. Hele, on drží se. Proč zatáčíš? Z jakého důvodu zatáčíš do hluboké vody? Jo, teď jsme se chytli na chvilku. Už jsme skoro tam, skoro, no. Jen tam dojet, já vím. Žůžo, dobrodružo. A to sam ještě jednou. A tady to končí a pak se bude jezdit tamhle do té firmy. Tamhle. Nahoře. Tam to je taky dost. Tak jeď. Ještě budeme muset posouvat náklad. No. To tam mám, proč to nejde zabalit? Já ho mu zpomalím kola, ono to bude asi to samý, no stejně hrabe. No, tak jsem zase přetáhl svůj časový rozpočet, ale co se dá dělat, se z toho nezjevíme. No.
Zaber, jedem. Jsme tady, výborně. Já to ještě zkusím, jestli to zabalím, jo. Moment, já to musím zkusit. Ne, prostě ne, vole. Takže, vyměnit auto. Ten stírá. Už ho mám zabalený. Tak. No, musím mu to teda posunout, no. Když to teda jinak nejde. To půjde zabalit. Teď to jde, musí se to posunout, no. Takže zpráva na nákladu. Prd ho tam. Jo, pane, tak to je maso. No jo, vrtná věž, že jo, tady se pojede do hloubky. Tady se pojede do hloubky. A je to všecko. O, 10 000 a 3 000 zkušeností jsem povýšený. Opět výborně na nějakého generála pomalu. No a dneska je to všecko. Bylo to hutné, bylo to náročné. A uvidíme se zase příště. Tak se mějte a... Tschüss.